Serdecznie dziękuję za słowa pana ministerskiego przedsedy Bodora Melowa. Pani Katarzyna Konieczna také przyjęła nasze pozwanie, aby nas pozdrawiła przy této pro nas tak wyznamne przyleżytosti. Przedawam słowo pani Konieczny. Dziękuję. Dobry wieczór. Milí soudruhu Gizi, milí soudruhu Ramelové, milá a troufnu si trošku říct naše, paní ředitelko Jolano, vážení a milí soudruzi a soudružky, milí hosté. Jsem velice ráda, že vás mohu oslovit při příležitosti slavnostního otevření kanceláře nadace Rozy Lucemburkové v Praze. Jsem zde jako zástupkyně strany, která je jednou z mála ve střední a východní Evropě, která se hlásí k radikální levici a zároveň zůstává reálnou a relevantní politickou silou. Tím se nechci chlubit. Naopak, jde v našem regionu spíše o výjimku a o to větší máme odpovědnost za to, že se KSČM nejen na politické scéně udrží, ale že se také pokusí svou pozici posílit, jakkoliv to za dnešní situace tak nevypadá. A proto vítám otevření nadace tady v Praze. Začátek jejího působení se ale nedatuje k dnešnímu dni. Jak už bylo řečeno, nadace zde působí několik let skrze své partnery a podařilo se jí položit základy pro vzájemnou komunikaci, dialog a programovou debatu na té části levice, která stála blízko, sice blízko levicových politických stran, ale ne vždy se s nimi ztotožňovala. Právě v dialogu, vzájemném posilování a pomoci bez toho, aniž by byla omezena nezávislost jednotlivých aktérů, vidím jeden z hlavních přínosů působení nadace. Jako europoslankyně jsem viděla, jak Rosa Luxemburg společně s naší politickou frakcí GUE NGL výrazně přispěla k tomu, že se před evropskou veřejnost dostalo téma mezinárodního obchodu. Tehdy symbolizované smlouvami TTIP a CETA. Byl to právě tlak občanské veřejnosti, který nadace podporovala, který nakonec donutil obsah smluv zveřejnit a významně tak zkomplikoval situaci těm, kteří chtěli vše dojednat za zavřenými dveřmi. Od té doby je obchodní politika pod drobnohledem evropské veřejnosti, a to díky také velkému úsilí a finanční podpoře vzdělávacích a informačních akcí, které se po celé Evropě díky nadaci uskutečnily. Na nich vzniklo a několik let působilo skutečně evropské hnutí. V České republice považuji za důležitý i druhý prvek práce, který nadace a její partneři dělají. A je to programová, nebo chcete-li ideová práce. Levice jako celek utrpěla řadu porážek. Kapitalismus jako by měl vždy navrch a vždy nás svou neosobní přímostí a chladným kalkulem porážel. Americký filozof a literární kritik Frederick Jameson napsal, že dnes je snadnější představit si konec světa než konec kapitalismu. Celý způsob, jak svět funguje, jako kdyby byl jediný možný. Jenže, jak správně zdůrazňovala Rosa Luxemburgová, je součástí historického materialismu také přesvědčení, že tato dravost a přirozenost kapitalismu vytváří předpoklady pro jeho překonání, a to nutně a nevyhnutelně. Samozřejmě ten systém nezmizí sám. Musíme se antikapitalistickou alternativu zasadit. Nicméně z tohoto pohledu je politika levice politikou naděje. Naděje v to, že svět může být postaven na spravedlnosti a rovnosti, že můžeme mít svět bez rasismu, sexismu a všech dalších forem útlaku, a zejména, že můžeme mít svět bez vykořisťování a námezní práce. Ona ideová práce, kterou jsem zmínila, je právě to, co nám může k takovému světu pomoci. Já jsem politička, která se často setkává s nutností mít konkrétní odpovědi na otázky každodenního fungování společnosti. A bez ideového zázemí, bez ideové debaty, bez propracování systémových alternativ se takové konkrétní odpovědi hledají těžko. A levice potřebuje mluvit znovu o velkých věcech a zároveň přicházet s odpověďmi na konkrétní problémy. Vezměme si takové dva příklady.
Na jedné straně potřebujeme nutně koncepční představu o tom, jak bude tak průmyslová země, jako je Česká republika, reagovat na digitalizaci, robotizaci a automatizaci práce. Taková analýza samozřejmě musí vycházet z rozložení třídních sil ve společnosti a bude se v každém případě stavět za to, aby nové technologie znamenaly více volného času, více peněz pro pracující a nikoli, jak navrhuje Světová banka, liberalizaci zákoníku práce a snadnější propouštění. No a druhý příklad je zase o něco konkrétního. Například, že potřebujeme zapojit lidi bez domova do formování sociální politiky v oblasti bezdomovectví. Nemůžeme mít starý paternalistický přístup. Lidé musí mít reálnou možnost se zapojit do formování politik, které se jich týkají. Pro mnohé naše partnery na západě je téměř neuchopitelné, jak vypadá a jak působí fenomén zvaný antikomunismus. Ano, všichni známe západní antikomunismus z doby studené války. Jenže ten středo- a východoevropský je jiný. Je mnohem hlouběji prosáknutý do společnosti a zabraňuje tomu, aby se některé otázky vůbec pokládaly. Víte, když správně položíte otázku, tak už máte polovinu odpovědi. Levice zde tedy musí začít téměř od píky, znovu si získávat společenskou důvěru, vyrovnat se s vlastními chybami, a to mluvím zejména o své straně, a v každodenní práci dokázat, že je schopná přispět k oné vytoužené změně. A zde je funkce ideové a vzdělávací práce prostě nezastupitelná. Vidím na levice mnoho sil, talentovaných a schopných lidí. Vidím zde také mnoho lidí s obrovským nasazením, často jim ale chybí orientace v tom, co dnes u nás doma i ve světě děje. A není se pak čemu divit, když se tito lidé snaží pojmenovávat problémy a jednat na základě toho, co mají k dispozici. To jsou často jen zastaralé interpretace světových i domácích událostí, používají se příměry, které možná měly svoje oprávnění v první polovině 20. století, ale dnes už působí archaicky nebo rovnou směšně. Letošní rok si připomínáme 50 let od revolučního roku 68 a od Pražského jara. Duchem Pražského jara byly dva motivy. Tím prvním byl motiv demokratizační. Josef Smrkovský, zvolený v dubnu 68 předsedou Národního shromáždění, ve svém projevu mluvil o právu shromažďovacím, právu na informace, právu sdružovat se a tak dál. Demokracie a socialismus se měly organicky doplňovat a každému, kdo stojí na půdě socialismu, měl být garantován plný rozsah demokratických práv jako na západě. Jenže existoval i druhý motiv. Tím byl motiv modernizační, pokrokový, chcete-li. Tento rozměr levice ale do značné míry ztrácela a že ji úplně ztratila. Zůstala pak už jen obrana minulých vítězství a s tím nutně spjatý konzervatismus. Při vzpomínce na Pražské jaro tak chci zdůraznit, že právě idea pokroku toho, že svět může vypadat jinak a lépe, a že je možné překonat omezení, které nám současný společenský systém klade, ať už je to v otázkách sociálních nebo kulturních či vědecko-technických, je možné. A doufám, že spolupráce mezi naší stranou, nadací a jejími partnery bude plodná a půjde tímto směrem. Já osobně proto udělám vše, co umím a věřím, že řada mých kolegů z KSČM taky. Když jsem 4 roky jako europoslankyně poslouchala, že nadace v Praze bude, tak musím říct, že byly chvíle, když jsem si říkala, že je to vlastně jenom sen. A já ho dnes žiju a žiju ho společně s vámi. A za to bych vám všem, kteří jste se o to zasloužili, chtěla moc a moc poděkovat. Pojďme si plnit své sny.